Jsme Enviropol. Jsme česká společnost, která je zpracovatelem elektroodpadu. Působíme v České republice, na Slovensku, v Polsku a v okolitých státech, které obklopují Českou republiku. Představte si, že na jedné straně přinesete spotřebič a na druhé straně hledáte maximální využití pro to, co ten spotřebič obsahuje. Maximum znamená 100%, samozřejmě je to teoreticky nemožné, ale jsme na 95 a chceme dál. Nemůžeme prostě vozit věci do lesa, tak jak se to možná děje v jiných státech, které nemají legislativu takovou, jaká je tady. Prostě nemůžeme. Když se chceme do toho lesa vrátit a chceme v něm žít a chceme normálně žít s přírodou v nějakém souladu, tak musíme nést tuhle zodpovědnost a musíme ty věci vyvíjet dál a dál, protože elektro se vyvíjí asi tak 5krát větší rychlosti jako zpracovatelský průmysl. To znamená, to je běh navždy, dá se říct. Pokud bude elektro, tak do té doby se budou vyvíjet prostředky, jak ho zpracovat. Čili v první řadě je to o to, že když skončíme v té práci a půjdeme do toho lesa a vůbec do té přírody, tak nechci tam potkat televizi, nechci tam potkat rádio, prostě tohle odmítám a proto dělám to, co dělám. Společnost se skládá ze dvou částí. Jedna část se stará o rozebírku televizních přijímačů, takzvaných CRT televizí, to je takzvaná ručná rozebírka. A ta druhá část je o průmyslovém zpracování elektroodpadu. To znamená, sem jsme vyprojektovali a připravili vlastně linku, která reprezentuje ten poslední vývoj, co se týká zpracování tohto typu odpadu. Asi je chybou, že jsem nenasytný. To znamená, nepočítám úspěchy a neměřím svůj pocit zadostučinění, protože ho neznám. Pro mě je každý den nový s tím, že každý den něco dělat a každý den něco dosáhnout. Možná, že to není úplně zdravé, ale takhle jsem se narodil a takhle se to ve mně vyvíjí a bohužel jsem se musel tomu přizpůsobit, protože všechno ostatné vo mně vzbuzovalo spíš rozpaky. Na začátku to byla ambice zpracovávat způsobem průmyslovým, ale ne ručním, protože tak jde vývoj dál. A pak jsme si řekli, že se budeme srovnávat s tím, co je za hranicema, protože jsme se nemohli srovnávat s něčím jiným a potřebovali jsme nějaké měřítko. Čili my dneska chceme šlapat na paty, ale ještě nejsme v popředí toho pelotonu. Dejme tomu, že se snažíme držet v popředí, ale závod je dlouhý, je překážkový, to znamená, že potřebujeme ještě spoustu nápadů a spoustu invence, ale chceme se tam dostat a chceme finišovat vepředu.